Líbilo by se vám bydlet nevedle lesoparku a přitom v blízkosti metra? Mám tu pro vás vymazlený byt o dispozici 2 plus KK a užitné ploše 51 metrů čtvereční. V bytě jsou prémiové dřevěné podlahy a okna, rekuperace vzduchu, venkovní okenní rolety a šikovné vestavěné skříně. V bytu navíc patří 7-metrový balkon, sklep a garážové stání. Na metro Háje se pěšky dostanete za 10 minut, v Miníčáku jste během 2 minut. Kromě své úžasné lokality vás dům potěší také energetickou třídou A. Věřím tomu, že si tento byt zamilujete. Přijďte se podívat.